že ti duchové, kteří jsme ti chudáci na začátku cesty a máme po sobě velké mínění, jak jsme vyspěli, podle mýho měření jsme asi tak v třetině tato civilizace možností, tak a nemusím to vidět správně, tak Bůh jako prozřetelnost sama věděl, že bude třeba těm putujícím lidským duchům za ním dát pomoc. A ta pomoc nemůže být od člověka, protože těch moudrých na každém rohu sedí nějaký filozof a je skutečně i moudrý. Ale moudrý v mezích jenom od do. Ale moudrý z hlediska věčnosti. To je ta věc. A z hlediska věčnosti moudrý může být jen ten, kdo byl před velkým třeskem, je v celém velkém třesku a je i po velkém třesku. Protože jen ten může hodnotit z hlediska věčnosti věci. A proto Bůh z božské látky vyčlenil vzorového člověka v mužské a ženské podobě. To je jenom jako pozemský vnímání. A ustanovil ho v tom, ne na zemi, Gaia nebo tak, ale ve vesmíru ustanovil jako absolutní vzor z božské látky. A já tomu říkám, a to je podle nějakého toho jezuity, to jsem přezal, ten termín se mě zalíbil a pochopil, kosmický princip Krista. Kosmický princip Krista je zavěšen přímo stvořitelem ve vesmíru a vyzařuje stále od počátku až do konce světa a dokonce je možný se s ním každý spojit. A dokonce... Desjardins, ne? Jo, Desjardins. Jo? A jsem našel způsob, jak, spojit, jak každý člověk se může spojit. Kosmickým principem, já jsem s vámi od počátku do konce světa a nic jiného nedělám, když se tím kontroluju. Protože učím se od každého filozofa, od každého moudrého, ale vždycky je tam jakýsi to ta částečně správný poučení a částečně čemu nerozumí ani on. Jo? A já potřebuju konkrétně poradit. A ten kosmický princip Krista, který je božskou prozřetelností zavěšen a z božské látky, čili pravý Bůh a pravý člověk, jak učí katolická církev, má pravdu, funguje tím způsobem, že čeká, až se na příslušné planetě zrodí a objeví duch natolik čistý, že je schopen se s ním zářivým mostem spojit. A to se stalo při křtu Ježíše v Jordánu. On se narodil jako čistá duše, z čisté duše předtím poslané. A při křtu Jordánu byl nalezen jako duch, který se spojil s tím stálým spojením s tím kosmickým principem Krista a tím se stal vtěleným Kristem. Od toho okamžiku už konal jen boží vůli v daných okolnostech, ať byly jakýkoliv. A od toho okamžiku už hovořil jen z pramoudrosti. Pokud to správně zachytili, jsou tam nějaké chyby, tak v těch evangeliích je všechno říkáno, to je prostě fantastický dosah a nadčasovej. Já prostě žasnu a skoro, jak to je možné. To je Ježíš Kristus. A že byl ukřižován, jak Bůh může být ukřižován a co to má smysl. A on, slyším sektáře, že za naše hříchy byl ukřižován. A druhý, no to by byla pěkná spravedlnost, kdyby za hříchy někoho, a na mě se přímo ptal, napřed nás se jeden, víte, že se Ježíš Kristus nechal za vás trpěl a ukřižoval? Jsem říkal, to bych já nikdy nedovolil.
za nikdy bych nedovolil, aby za moje hříchy trpěl někdo jiný, Ježíš Kristus zejména. Ježíš Kristus, říká správně Avušin, umřel na naše hříchy, neboli na to, že jsme byli nedokonalí, blbí a tak dále, a promítlo se to do celé lidské správy až do toho Piláta Ponckýho. Jo? Tam se promítla naše nedokonalost a umřel za naše hříchy proto, že přesto jako absolutní prozřetelnost věděl, jak to dopadne, tak přesto konal Boží vůli a šel mezi nás, aby nám dal ten vzor a aby nás upoutal. A neexistuje vyšší náboženství, než je pravé náboženství Kristovo. A je jen otázka těch církví a kvality výkladu, jak ho pochopit. A když to někdo pochopí dle mého názoru hůř než já, možná, že lepší, ale dle mého názoru, tak já mu to nemám za zlé, protože prostě nemůžu vědět, kdo jsem já, abych posuzoval, a beru to do úvahy, že mohl takto, že může mít on víc pravdy a přitom já si myslím, že mám pravdu. Čili v poselství Ježíše je pro každého činit v každém okamžiku Boží vůli bez ohledu na to, jak na to reaguje tento svět. Je povinen mluvit pravdu, i když ho za to zbijou nebo zabijou. A to konání Boží vůle je pravá bohoslužba. Pro lidi bude obtížný termín Boží vůle. No, Boží vůle je to, co říká to svědomí. To, co se říká. To svědomí říká v každém okamžiku, i když je různé u každého. A v podstatě rolí církvy, mnozí štvou proti církvím, já se zastávám všech církví a všech společenství v podstatě, protože vyvíjí aspoň úsilí pozvednout myšlení lidí a kvalitu svědomí a toho ostatního.